Slain. You have slain an enemy. Nevadí. Tak, nefunguje mi kamera. Nahrávání bylo spuštěno. Vypni se! Haló! Kamera! Můžu? Můžu? Spadu kamera! Můžu? A vital decision. Já nemůžu kliknout na mapu! Proč se nemůžu? Alt plus R? Překrytí výkonu. Já nemůžu kliknout na mapu, je to píči prostě. Nemůžu kliknout na mapu, a taky. Hraju bez mapy prostě. Z to... To je spejtu!